Takže čuju se asi tam u dalšího videa ze hry Need for Speed Most Wanted. A dneska už budeme jezdit proti první Blacklistu proti Sonymu. Hrál jsem jeden závod a nějaký bounty za kamerou v offscreenu, takže teďka jdem na toho hajzla a musíme ho porazit a získat jeho auto. Oh, perfect lunch. Lounge. Ne lunch, to je oběd. Ach jo. Ne, nesmí mě předjet. Co to je hajzl? No tak, ježiši. Jeď. Super. U nás stejně za chvíli zase předjede hajzl, jak ho znám. No, super. Jedu. Teď nás asi předjede. Třeba tam nabourá. Tak nenaboural, škoda. Tenhle první závod je těžší než ten druhý. Ten druhý je úplně easy oproti tomuhle. Easy peasy. Kdyby takhle šlo i to druhý kolo, tak to je super. To je hajzl, on mě předjel. Jeď. Sakra. Měl do toho auta narazit, hajzl. Ježiši, on mě předal stejně jako já jeho. To je můj trik, ne tvůj. Tento díl bude asi delší než normálně, pokud ho teďka neporazím. To tam má vůbec snad to nejlepší vylepšení, co může. Yes! První závod hotov. Tak teď už by to mělo být easy. Pojď, perfekt. Jo, dobrý. Se moc nevyplatí tam tudy jezdit.
To je moje zkratka. Ne tvoje. Co? To jsi nečekal. Vypadni. Už ty musí jezdit auto. To na tom to nejhorší. Všude samý auta. To nestačí, že tady jedu já s tímhle idiotem? Tady by mohl být epic jump. Tak nic. O, první kolo máme za sebou. Ne. To jsem si moc nepomohl. Ups. O, jump. Tohle to je o nervy. Ale koukám, že to asi dáme na poprvé. Prdele. Ach jo. Pojď, to musím dát. Oh, je to tam! Super. Oh. Tak co, dáme autíčko. Jsou ty karty, pojď, buď tam. Ne. Tak já nepotřebuji zrovna to auto, a tady to je lepší, tohle je lepší než auto. O, breaky aspoň. Jak je další blacklist? Waynes. Takže TAS. Ten má toho, Lexuse, to je to první auto hnedka. Co si můžete koupit? Tak my uděláme tuning asi. Protože jsme dostali 10 000. Tak co máme? Já jsem tady vůbec nic nekouval, protože mě vůbec nezbyly prachy. Takže tohle... Hlavně dusík potřebujeme. Ten potřebujeme hodně. A tady asi už nic nemůžeme. Jo, koupíme. Kolik stojí my? To ještě nemůžeme. A turbo můžeme? Nebo až potazoj. To nevadí. A teď si dáme super brzdy, který jsme si vylosovali. No tak oni nejsou super. Tak ty si necháme na další auto, ukáž. Jaký máme teďka? No, by nám to vlastně nic ani nepřidalo. Nevadí. Tak si udělám nějaký ten milník. No asi tady ty. Radary. To dáme na poprvé. A jasně. Tak dáme i další. Ale já chci. Škoda, jsme si nevylosovali to auto. Já většinou, když ho nevylosuju, tak si pak dám na ten tuning. Teď nesmím nabourat. Super. Ještě bychom mohli dát jeden závod. Byl tam... Jo, toolboot. Vlastně ten na checkpointy.
Já tomu říkám checkpointy teda. To je můj oblíbený závod. Ještě pak má ještě takový závod s radarama. To myslím ještě nemůžem. Nebo uvidíme, já se pak ještě kouknu. A tam máte... Tam vyhrává kdo... jeden největší rychlostí kolem těch radarů a oni vás pak vyfotí, že jo. To si pak ukážeme. Ups. Jo, ještě dva. Brzdi, brzdi. Ne, nechcem lampy, ani stromy. Ještě poslední. Já rád jezdím v tomhle pohledu. Jde mi to asi víc než normálně. Tak si ho teďka na chvilku dám. Yes, a vyhráli jsme. Nečtem to. Ještě bychom si mohli dát jeden závod. Kolik má tady? Má 3. A tam jsou policajti. Dáme tenhle. Třeba ho nevyhrajeme, ale to je jedno, prostě ho dáme. Menší logy. No. Prdele. Blbej fraps. No. Myslím, že pro tento díl to bude asi všechno, siká se mi to, nevím proč. Uvidíme se u příštího dílu. Pokusím se to opravit, zatím čau.